Takže, milé dámy, vážení pánové, dovolte mi vás všechny přivítávat na dnešním podzimním setkání seniorů obce Vytěřovice. Chtěl bych vám popřát všem zdánlivý průběh, aby prostě tady ta vaše schůzka byla plodná a abyste byli veselí, abyste si prostě užili dnešní odpoledne. Jinak k dnešnímu dni, odpolednímu a večernímu bude hrát skupina Albatros. Jinak co se týká dalšího vystoupení, dalších skupin a představení, které tady budete moct vidnout. Prostě zavolali a F je opičkami.